Tikovi. Ahoj Tiku. Dobrá, takže už je taková postižená. No tady se houbeme jak postižený. Ale Bliku, Blikej, Áďo. Je, Julie natáčí. Jo, Bliku taky. Ahoj. Ty taky svítíš nebo co? Ona dělá takhle, já myslím, že... Blika. Ahoj Bliku. Co je Bliku? Řekni Bliku. Teď má nějaký obraz. No, ona to nějak obrátila. Já jsem ti řekla, ahoj Bliku. Jo, to jsi to řekla špatně. Já taky, řekni Tikovi. Jseš pakolikou. A jak si dělá? Pako je takhle. Ne, Můžeš se sedět, ale Jo. hádí si do hlavy. to je Pako. Řekni. Ty se taky houpeš. No, já už jsem ti. A houpej se. Ahoj Bliku. Já jsem mi to chtěl nejdýl. Řekni Tikovi. Já bych taky, kdyby mě tady ten nezmátl. Ahoj Tiku. Co je Tiku? Řekni Tikovi. Ahoj Tiku. Hej! Řekni. Všichni si stoupnete k té zadní Ahoj, čáře. Oba. Co je Tiku? Na jednu stranu. Řekni Blikovi. Ahoj Bliku. Je mi jedno, kam dělejte.